I'm very happy to be here with you. I came yesterday. Tak všechny vás zdravím, jsem moc ráda, že jsem tady a přijela jsem včera. I've never been here before, but I felt as if I was coming home to my family. Já jsem tady nikdy předtím nebyla, ale měla jsem hned takový pocit, že jsem přijela domů a ke své rodině. And George picked us up at the train station for people, and it was so nice. He offered me his hand, we shook hands. Takže když jsme přijížděli spolu a celkem nás bylo 4 lidé, tak Jiří Popsenin nás vyzvedl na vlakovém nádraží a bylo to velmi pěkné, potřásli jsme si rukou. And in this moment, in my mind was the Kwan virus appeared, making his appearance. A v ten moment se v mé mysli objevil Kwan. So, but then I just let it go. But I feel its presence here, and you already mentioned it, and that. Tak já jsem to pak nechala tak nějak jít. Ale potom jsem vlastně cítila tu přítomnost Kwan tady a i Alma to zmínila. And so I thought I'd talk about my personal experience with epidemic outbreaks. Tak jsem si říkala, když to tady Alma zmínila, tak jsem si pak říkala, že promluvím o své zkušenosti s vypuknutím jako pandemie, abych tak jako všechny dobře naladila. Don't worry, it's a small piece of experience, and it's not about numbers or some scary internet things. It's about a personal experience I had. Jo, a nebojte se nic, není to o nějakých děsivých internetových statistikách nebo o spoustě nějakých čísel, je to jenom takový malý fragment mojí osobní zkušenosti. And it was in my second home, which is Mexico. A to se odehrálo v mém druhém domově v Mexiku. I sat there actually once with a young man Janjin with Joe. A já jsem tam seděla kdysi jedno krátké ústraní s Almou, s Joe. Not during an epidemic. A to jako nebylo v průběhu epidemie, zřejmě. But actually, I have to say, Mexico is a people that is very much used to all kinds of disastrous events. A musím jako poznamenat na úvod té historie, že v Mexiku jsou lidi hodně jako zvyklí na různé katastrofy. So it's the crime scene, it's the drug war, it's volcanic eruption, it's earthquakes. Takže oni tam mají jako hodně zločinu, že jo, mají tam ty prostě drogové kartely, do toho různá jako zemětřesení a výbuchy sopek. And last winter, a friend of mine from the province of Veracruz, and it's a small village named Chacatianguis, she was calling me and she was complaining that the entire village had a dengue epidemic, and it seems to be very painful and nobody could help. They couldn't help each other. To mi takhle zavolala kamarádka z okresu Veracruz, tam z jedné malé vesnice, kde zrovna měli prostě vypukla epidemie dengue, takže to bylo velmi jako bolestivé a nemohli si vlastně ani vzájemně příliš pomoct. So these are the things that happen there very frequently, and it's never in the media. But I want to talk about just a very small experience. My first experience, that was in 1992, more or less. Tak to jsou věci, které se tam dějí v celku běžně a média o tom ani příliš neinformují, ale já chci mluvit o své zkušenosti, kterou jsem měla zhruba kolem roku 1992. I was living in Mexico City, and there was a cholera outbreak in the north of the country. Žila jsem tehdy v Mexico City a tehdy vypukla epidemie na severu země. They have frequently cholera outbreaks, but they are like very small fires and they are extinguished rapidly. But that was a major thing. So it was a fire. No, it's like you have very frequently smaller cholera outbreaks in countries like Mexico, but they
they get attacked and they disappear. But that was a major cholera outbreak. Okay. Cholera. Okay. Takže šlo, tady jsme to upřesňovali trošku, šlo o epidemii cholery a tam jde o to, že oni tam vlastně jsou docela zvyklí, že na malé lokální úrovni se tyhle věci objevují, ale tady to, o čem ona mluví, vlastně byla opravdu velká věc. Yeah, so it started in the north and it was slowly moving southwards towards Mexico City. Takže ono to začalo na severu a tak jako postupně se to přibližovalo směrem na jih, až se to dostalo až téměř k Mexico City. And Mexico City, you know, it's a big city. It has 25 million inhabitants. Takže jak víte, Mexico City je velká metropole, která má okolo 25 milionů obyvatel. So it was very important to stop the epidemic from reaching Mexico City because obviously there would have been no way of dealing with an infection in Mexico City. Takže jak jistě rozumíte, bylo naprosto klíčové, aby se zabránilo tomu šíření té epidemie v Mexico City, protože tam by potom nebyly žádné prostředky, jak to zastavit při tom počtu lidí. And they did very successfully. I think the WHO took over immediately. The local authorities almost had nothing to say. The military moved in. Tak oni to zvládli velmi dobře. Tam hned jako nastoupila Světová zdravotnická organizace a tak jako převzala tu situaci, takže ty místní úřady do toho moc se nemohly ani angažovat, byla tam zapojená armáda. So the blocked, it was like a riegel. What is this in English? Like a wall. They were building like a wall and blocked the north from the area next to Mexico City. Takže oni vlastně ten sever úplně zablokovali za použití, prostě začali tam stavět jako barikády a prostě úplně to odřízli. And so we were in Mexico City and we were obviously all very worried about what would the future bring, will the epidemic reach us, what will be happening and so forth. My jsme tak jako byli v tom Mexico City a samozřejmě jsme jako byli celý ustaraní z toho, že jak to bude jako v budoucnosti, co když se sem dostane vlastně ta epidemie, co budeme dělat a tak dále. Some people, more affluent people, were already leaving, but most of the people had to stay. They can't afford. They had their jobs in Mexico City, so they couldn't afford to just go away. Tak někteří lidé, kteří si to mohli dovolit, tak Mexico City opustili, ale samozřejmě tam zůstala spousta lidí, kteří neměli žádné prostředky pro to, aby někam utekli. And I remember I was renting a room with several other Mexican ladies, and the landlady, she was always she bought fresh vegetables and then had them cooking for 15 minutes. And everything was boiling, even the water she brought from the supermarket, she was boiling. Já jsem tehdy si pronajímala vlastně pokoj a bydlela jsem tam s nějakými dalšími ženami z Mexika a ta naše vlastně ta, která vlastnila ten byt, tak ona vždycky, když přinesla zeleninu, tak všechno jako tam ukrutně vařila 15 minut a i vodu převařovala. But there was one very curious thing, and I think that is different from the culture that I grew up. That people never, how much worried they were, they never lost their cheerfulness. A je tam jeden takový moment, který je velmi odlišný od kultury, ve které já jsem se narodila, a to je to, že i když lidi jako mají tady tyhle velké starosti, tak nestrácejí prostě tu radost nebo ten šmrnc, který mají. So they were worried about the families and the kids and whatever, but there's also this sense of not taking things too serious, which is something I find very typical for the Mexican culture. takže oni samozřejmě jakože báli se třeba o své děti, o další rodinné příslušníky, ale byl tam ten element toho, že si zachovávali tu radost a hlavně to, že mi ukázali, jak se věci neberou úplně tak vážně, což je něco pro mě důležitého.
Yeah, it's like a lightness, a playfulness that never lost the people. Mají takovou určitou lehkost a hravost, která se jim nevytratila ani tady přes tyto problémy. And you certainly know about the habits that Mexican have of celebrating Dia de Muertos, also the Day of the Dead. A tam, že samozřejmě mají všechny ty zvyklosti, kdy všichni společně slaví velké svátky a například Den mrtvých. So they have this skeleton dolls and they dress them very beautifully. They so put expensive. They dress them in a very expensive way, like the end of the 19th century. V průběhu tohoto svátku tam odívají takové ty kostlivce různými pestrobarevnými prostě oděvy a je to celé takové velmi slavnostní a lidi se oblíkají do poměrně drahých obleků nebo kostýmů. I'm making a joke of it, and it's also I remember in the village we later lived the kindergarten. They made a procession around the village, and they all the mothers dressed all the little ones as corpses. takže tam byl potom takový srandovní prvek, kdy vlastně i děti v mateřské školce, ty maminky je oblíkly jako malé mrtvolky a dělali tam takový průvod. So they were painted here, as they white faces, and then the holes of the eye bones that was all in black, and so they really did a beautiful job, and they painted the mouth so that it seemed there were no lips. It was great. Takže oni si na tom jako zmalování těch dětí dali opravdu jako záležet a prostě, že jo, ty výrazné nadočnicové oblouky a všechny ty věci, které správný umrlec má mít, jako například, že jo, ta ústa, která vlastně vůbec nevypadala jako ústa, ale vypadalo to jako, že mají jenom prostě kostlivé zuby. And the girls were wearing beautiful dresses, and the boys like very formal suits, and under it they wore like t-shirts with bones on it, you know, as if a skeleton was wearing it. Holčičky měly prostě krásné šaty a kluci měli prostě velice jako takové šik formální obleky a pod tím samozřejmě měli takové ty přilehavé trikoty, na kterých byly prostě namalované ty kosti, takže to vypadalo jako, že to nosí kostlivci. Yes, and the mothers were very proud of the little corpses, and the most beautiful. Maminky byly na své malé umrlce velmi hrdé. And the most beautiful corpse got a prize. Nejkrásnější mrtvolka jako vyhrála cenu. So and I thought, well, isn't there something in it? Because perhaps it's this attitude of, it's not only not taking things too serious, it's not about being frivolous, it's perhaps the attitude we have in Zen if you say, act accordingly, be responsible, but not identify so completely with what is happening. Takže tam vlastně nejde úplně, jako je to o tom, že ta hravost a taková ta lehkost, tam jde o to prostě nebrát ty věci úplně vážně. A v tom Zenu, ale zase nebýt jako prostě tak jako přes příliš uvolněný. A my v tom Zenu jako říkáme, že vlastně bychom měli jednat v souvislosti s tou situací nebo správně v té situaci. Okay, and because this attitude of lightness, it's like referring to your mind. It's like it's sparkling, like bubbles coming up, like a glass of champagne. And takže tahle lehkost, o které mluvím, mě tak upomíná prostě, když bych to měla dát do takové metafory, tak jako, že to je jako takové bublání, prostě probublávání nahoru a že mi to trošku připomíná flašku šampaně. And if you have this lightness, what it makes, like bubbles, is you get up and you float. A
pokud dokážete udržet tady tuto lehkost a být jako ta bublina, která vstoupá nahoru a pak se tak jako vznášíte v té lehkosti. So when the big wave comes, you may not be able to run away or to stop it. Tak potom, když přijde opravdu nějaká velká vlna, tak možná nebudete úplně schopni jako jí uniknout nebo nějak zastavit. But you may be able to float on it. Ale možná se s ní tak jako hezky svezete a splynete po ní. And I think that is the secret of this attitude. A to si myslím, že je to tajemství toho postoje, o kterém jsem mluvila. Because on the other side, if you become too dense, too heavy, glued to the internet and another case or whatever. Takže na druhou stranu, když se tak nějak jako stěžknete a jste takový jako moc zhuštění, třeba vlivem toho, co se někde píše třeba na internetu. What it makes is that your mind, your energy becomes dense and tak potom vaše energie a vaše mysl je taková hodně těžká, zhoustlá. And then you go down. No a potom se tak jako trošku potopíte. Only if you're light, you get up. Ale pokud máte tu lehkost, tak vlastně plynete. Yes, and I would wish very much we all could get some of this more sparkling Zen spirit sitting here. A já bych si přála, abychom právě tím, že tady sedíme, abychom dokázali získat trošku toho bublavého, lehkého zenového ducha. Yeah, because it's also the only way of helping others. If you don't, you can't. A to je podle mě také jediný způsob, jak pomoct ostatním, protože pokud tu lehkost nemáte, tak prostě to nedokážete. Okay, that was it. Thank you for your attention. Děkuji